Dobrý den, připravila jsem si pro vás takový seriál řešených příkladů, které jsou obdobné příkladům, které byly na přijímacích zkouškách na jaře v roce 2016, které připravila společnost Cermat. Příklady nejsou stejné, ale hodně podobné. Doporučuji proto, abyste si na webových stránkách Cermatu stáhli ty úlohy, které na jednotných přijímačkách byly v roce 2016, včetně řešení, a vyzkoušeli si je potom. Pojďme už na první příklad. Zjistěte, kolikrát je rozdíl čísel 1,2 a 0,6 menší než jejich součet. Nejdříve si musíme uvědomit, co je to rozdíl. Rozdíl je výsledek odčítání. Rozdíl čísel 1,2 a 0,6 je tedy 1,2 minus 0,6, což je 0,6. Součet je výsledek sčítání. Součet čísel 1,2 a 0,6 je tedy 1,2 plus 0,6, což je 1,8. Teď máme zjistit, kolikrát je rozdíl těch čísel menší než jejich součet. Pokud zjišťujeme, kolikrát je 0,6 menší než 1,8, musíme dělit. Někdy bývá obtížné si to představit do desetinných čísel. Představte si tedy místo těch čísel nějaká jednodušší. Třeba kolikrát je 5 menší než 20. A už i prvostupňák řekne, že 5 je 4krát menší než 20. 20 děleno 5 je 4. Proto stejným způsobem vydělíme 1,8 děleno 0,6. Desetinným číslem dělit neumíme. Musíme si tedy udělat náhradní příklad, který získáme tak, že dělence i dělitele vynásobíme stejným číslem, nejlépe 10, abychom se zbavili desetinných čísel. Takže 18 děleno 6. A 18 děleno 6 už každý ví, že je 3, což je samozřejmě výsledek. Můžeme tedy napsat odpověď, že rozdíl čísel 1,2 a 0,6 je 3krát menší než jejich součet. Šikovní matematici by měli být schopni napsat tento příklad do jednoho řádku. Uvědomit si tedy, že jestliže zjišťujeme, kolikrát je rozdíl menší než součet, musíme součet těch čísel v závorce vydělit rozdílem těch čísel také v závorce. Vypočítáme první závorku 1,2 plus 0,6 1,8 děleno a rozdíl, jak už jsme říkali, je 0,6. Náhradní příklad je 18 děleno 6, což jsou 3, samozřejmě stejný výsledek. Děkuji vám za pozornost a u příštího příkladu nashledanou.